dubnu se otevřel nový běh školení k získání trenérské licence B. Najdete v něm opět velice zajímavá jména, včetně stále aktivních, skvělých hráčů. Mě strašně těší zájem o ten kurz, protože naše kapacita plus minus je 100 lidí a vlastně v posledních 5 letech se ta kapacita vždycky plus minus naplnila, takže momentálně tady máme 98 lidí. Samozřejmě podle vládních nařízení musíme rozdělit do skupin, takže jedeme ve více skupinách a z těch jmen určitě bych mohl jmenovat Milana Gulaše, Tomáše Mertla, Honzu Hlaváče a další, ale já bych chtěl i se zmínit o těch trenérech, kteří jsou v úvozovkách bezejmenní, mladí kluci, mladí trenéři, na který hodně spoléhám, že tyhle myšlenky, které tady uslyší, se dostanou do těch i nejmenších klubů a tam je budou praktikovat ty věci, které tady vidí, vyzkouší si je a budou o nich i třeba kriticky uvažovat. Když jsem se vrátil vlastně z Ameriky, jsme se vrátili domů, tak už jsem o tom začal uvažovat a minulý rok jsem to nestihnul, ale to jsem se přihlásil a začali jsme to dělat, no, to Bčko. Samozřejmě mám ještě kluka, takže ten hraje hokej, tak když mu člověk chce radit, tak chce trošku o tom něco vědět, no, takže tohle je ten důvod a samozřejmě, co bude po kariéře, to se uvidí, ale rozhodně ten hokej mě baví a chci se u toho vzdělávat a dozvědět se zase něco víc. A možná i z lenosti na to byl čas, no, jak skončila kariéra, tak to vzdělání jako nikdo mi už nevezme. Tomáš Mertl přiznal, že právě jeho dnes už bývalý parťák z Plzně, Milan Gulaš, ho do studia trenérského Bčka vtáhl. Je to přesně tak, no, Milan Gulaš mě trošku na to naved, řekl mi, že se na to přihlásil, že to chce a tím jsem si já jakoby si řekl, že se do toho dám a chodí i můj brácha, takže jsme to takhle spojili. Na budoucí trenéry z licencí B i v tomto kurzu čekají zajímavé přednášky a prezentace. Musím říct, že mě velmi těší, že se mi podařilo vytvořit tým lektorů, kteří mají co říct a s kterými už spolupracuju teda dlouhodobě a jsou ochotní spolupráce, takže určitě jste měli ve svém podcastu, jste měli Filipa Raptopulose, neměli jste teda v podcastu, ale dalším je Radim Jebavý, Tomáš Perič, jako jedna z osobností, která přednáší tuhle tematiku tréninku dětí pro IHF i pro US Hockey, což zase odborná veřejnost málo ví. Pak je tady Lada Kvapilová, magistra Lada Kvapilová, která zase už delší dobu 5 let spolupracujeme jednak na výukových materiálech a jednak i na školení a na lektorství. COVID studium trenérského Bčka dlouho komplikoval. Čekalo se, až se hráči budou moci zapojit do praktické výuky. Že jsme začali online výukou a čekali jsme na rozvolnění tak, aby jsme mohli pokračovat těma, řekněme, velmi důležitýma věcma, jako je praxe. Takže nebylo to až tak nový, samozřejmě, že jsme trošku křištili, koukali na to, kdy se otevře, aby jsme mohli hledat termín na to, aby jsme tu praxi mohli udělat. Ty první přednášky byly vlastně online, no, je to takový zdlouhavý. Člověk vlastně sedí víceméně jenom u toho počítače a tohle je teda mnohem lepší, zaplať pánu se to začalo zlepšovat, že se můžeme vidět a je tam spoustu zajímavých věcí, jsem rád, že si to můžu všechno projít a hodně věcí jsem nevěděl, dozvím se to tady, takže jsem spokojený s tím. Jan Hlaváč ale trénování stále ve svých 44 letech chce ještě kombinovat s hráčskou kariérou v Letňanech. Budu hrát tam, že loni jsme odehráli 4 zápasy, no. je to samozřejmě druhá liga, takže se hraje 2x týdně, což mě vyhovuje, že toho času taky a samozřejmě to tělo už stejně tak nedrží, ale nejhorší je, že už se na to koukám jako trošku jako trenér, jo, takže, ale těším se na to, mě to furt baví a dokud budu schopný na tom hrát a budu mít nějakou výkonnost, tak bych chtěl hrát, no, ještě. Marek Tomica si pochvaluje spoustu nových věcí, hlavně z pedagogiky. Zaujaly ho hlavně informace o komunikaci s malými hokejisty. Některé jsou pro mě jako zásadní, jak vůbec to dětské tělo rozvíjet a jak s nima komunikovat, aby jsme jako zaujmuli, dostali do toho zápal a čím je spíš jako i odradíme. A já mám jako 7letýho syna a těch chyb jsem tam dělal v něčem hodně, čím jsem ho podle mě odradil a nechápal jsem proč, no, tak tady mi to bylo vysvětleno, proč to tak je. A jak to bude do budoucna? Plánují bývalí a stále ještě současní skvělí hráči
vrhnout se jednou naplno na trenérskou dráhu? Představit si to můžu, no, ale nevím, jestli by mi to jako úplně šlo, nebo jestli by mi to sedělo, právě bych to radši zkusil od těch malých dětí a šel postupně. No. Tak já jsem už vlastně trénoval 2 roky v Americe, jako tam jsem měl nějaký juniory, vlastně takový děti od 15 až 18. Bavilo mě to, dělal jsem i s malýma dětma vlastně nějaký ty kempy a já se vidím, měl jsem možnost hrát pro strašně moc trenérů, takže jsem si z každého snažil vzít něco, ale viděl bych se takovej slušnější, spíš klidnější trenér, no něco jako třeba Barry Trotz, ten jsem znal naposledy úplně, byl takový typ, co bych něco takového bych chtěl asi vypadat. No. S těma dětma dokážu si to představit, ale strašně důležitý, co si myslím, je se s nima naučit komunikovat. Ono to je fakt, jak jsem byl jenom mezi chlapama, tak ty děti jsou úplně jiný. Ten kurz bude postupovat tak jako v těch předchozích letech, to znamená, že chceme do konce prázdnin využít, doufáme, že rozvolnění do konce prázdnin tak, aby ty kurzy skončily a aby trenéři od nové sezóny, to znamená od začátku soutěží žákovských kategorií, měli k dispozici už trenérský průkazy a ukončení vzdělání.